Ano. A využijte této příležitosti, že jeho královská milost je nepřenáděná a rozpořádala tuto slavnost. Pojďte něco dobrého. Že jste dbali pokynu pořadatelů, stojíte hezky za provazem. Není to jen tak, protože během příjezdu krále tak se budou pohybovat po nádvoří živá zvířata. Jak jsme říkali před chvílí, podkova sice je pro štěstí, ale ne ta, která je obtisklá na čele. Tak na hradní připokládě už je vše vzorně připraveno k příjezdu panovnického páru. Možná i počasí nám vydrží. Sám Přemysl Otakar II. Přislíbil, že proběhne ve 14.00 audience v Královském sále, kde vyslechne stížnosti, rozsoudí spory, vyslechne žádosti všech žadatelů, takže této audience se můžete zúčastnit. Ano, ale my jsme rádi, že jste zavítali v tuto dobu k nám na Křivoklád a teď, právě v tuto chvíli, snad vy očekáváte příjezd samotného panovníka českého krále Přemysla Otakara II., který se dorazí, přijede s celou svou rodinou. Už slyším a teď už... Ano, už nadešla ta chvíle, kdy sám panovník sem na Křivoklád mezi nás přibude. Celý královský průvod už dorazil a za malý okamžik i sám král navštíví svůj Křivoklád. Přijíždí princezna Kunhuta s princeznou Aneškou. Skvostné mladé dámy vyhlížejí už ženichy, kteří budou v Brzku otcem vybráni. Kralevic, následník trůnu, dědic, nositel přeslavného jména českého Václav, dělá svým rodičům radost a česká země je plná očekávání. Přemysl Otakar II. Boží vůle král český. Kunhuta Holická, královna česká. Rádi vidíme vaše shromáždění, naši milí. Korad. Na našem hradě, který se pro nejbližší dny a týdny stane naší sváteční rezidencí. Ku radosti našich dětí přijeli jsme sem k vám na Křivoklád a zůstaneme dál pánu přes Vánoce až do tří králů svátku. Zde naši malí se krásné přírody nadechnou. A aby nebylo jen času marnění, očekáváme vás také uslyšení, již jak se hodina nachýlí, očekáváme vás v královském sále, neboť štěstě na nám dnes nepřeje a svatý Petr na nás zanevřel, ale v královském sále budeme v suchu všichni. My vyslechneme všechny vážné zájemce a rozsoudíme spory těch, kteří jsou lepší dle práva. Očekáváme vás s radostí.
Sláva králi, sláva královně! Jde vlak? Mario! Mario, Mio! Zastav! Tak zapískám, aby odjel. Tam jsme byli. No, tam jsme byli. A já jdu zapískat, aby jsme odjel. Na Thank you.
Thank you.